Okay, let's begin. Would you go ahead and pray, Georgiana? Sure, I can. Pane, pak se můžeš ten zvuk. Takže můžeme začít společnou modlitbou. Drahý nebeský Otče, chceme tě přivítat na počátku tohoto sobotního dne. Chceme ti poděkovat za tvou velkou milost, že jako tvůj lid se můžeme scházet a studovat tvé slovo. Tak ti chceme moc poděkovat za to, že ono má živou moc nás transformovat do tvé podoby. Prosíme tě o přítomnost tvého svatého ducha mezi námi. Prosíme tě za Steva, aby si mu dal svá slova a moudrost právě do těchto dnů, které jsou tak problematické, a věříme, Pane, že ty do nich vnášíš světlo. A tak ti za to moc děkujeme a děkujeme ti, že budeš inspirovat všechny ty, kteří rozhodují o důležitých světových událostech, aby, Pane, se stala tvá vůle a aby mnoho tvých dětí mohlo poznat tvoji cestu spásy. Tak ti za to chceme děkovat ve tvém svatém jménu. Amen. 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 Thank you very much. I want to give a warm welcome to everyone who gathers together at this time for worship and happy Sabbath. Thank you. Takže chci srdečně přivítat vás všechny, kteří jste tady dnes na společné bohoslužbě, a přeji vám všem krásnou sobotu. Well, today we are going to continue studying more about the experience of Daniel in Daniel chapter 2. Takže dnes budeme pokračovat a budeme studovat více o zkušenosti Daniele, a tentokrát přejdeme do Daniela 2. kapitoly. In this chapter in Daniel 2, we are going to see the condition that God's people will have to face, also like Daniel, which is government persecution. V této kapitole si budeme povídat o tom, čemu musel čelit Daniel, o stavu, kdy jste pronásledování vládou. And therefore, you know, we are going to, for the sake of time, give a summary of the first verses of this chapter that took place, yeah? A proto na úvod si jenom shrneme ty počáteční verše. So we find that it was this one time, this day, that Nebuchadnezzar, the king of Babylon, had a dream. A v té kapitole se popisuje, že král Babylonie Nebuchadnezzar měl zvláštní sen. Remember, you know, we went through Daniel chapter 1 and we realized and we studied how the system of Babylon, which is led by Satan, wants to destroy God's people mentality and experience. Když jsme studovali první kapitolu Daniela, tak jsme si povídali o tom, že ten systém Babylona chtěl zničit individualitu božího lidu, jejich zkušenost s Bohem, jejich víru. And we saw how Daniel had to take a decision with his friends to remain faithful to God, even though he had to go, you know, to protect himself against the influence of Babylon. A viděli jsme, jak se musel Daniel rozhodnout spolu se svými přáteli, aby mohl zůstat věrný, jaká rozhodnutí musel vzít, aby se chránil před vlivem Babylona. So God saw the faithfulness of his people and he gave them the tools to continue fighting against the system, defending God's principles. A protože Bůh viděl věrnost svých služebníků, proto se jich zastal a dal jim zvláštní milost, aby mohli nadále stát za jeho zásadami. So the Bible says that Daniel received the capability of understanding dreams and vision. He had discernment.
A Bible hovoří o tom, že Daniel získal schopnost porozumět snům a že dostal od Boha dar moudrosti, takovému srozumění. So that is something we have to understand and we must possess discernment. A tak to je něco to be able to stand against Babylon. A to je také něco, co i my potřebujeme mít, abychom byli schopni obstát proti Babylonu. Potřebujeme tu moudrost, to rozpoznání. So in Daniel chapter 2, this discernment became extremely important. A právě v druhé kapitole Daniela se jedná všechno o tom to porozumění. Tam je to velmi důležité, ta moudrost Boží. You see, you and I, today, God's people, we must pray and we must grow in experience to attain discernment. Víte, já i vy v dnešní době potřebujeme růst, abychom získali to rozpoznání. Potřebujeme se za něj modlit. In Daniel 2, Nebuchadnezzar has this vision in which, you know, the head of gold, the chest of silver, then we have the loins, the groin area, you know, by this brass, and then the legs of iron and the feet of iron and clay. Takže určitě si vzpomínáte, že ten sen, který král Nabukadnezar viděl, viděl sochu, která měla hlavu ze zlata, hruď ze stříbra, bedra z mědi a nohy ze železa, chodidla části ze železa a z části z hlíny. But the Bible says that this man, the government, you know, God gave this man in government, God gave this vision that this man could not remember. A my víme, že Pán Bůh dal tento sen králi Nabukadnezarovi, ale Nabukadnezar to nedokázal si vzpomenout. Co se mu to vlastně zdálo? And the Bible says in Daniel 2 verse 12 that, you know, he gives what happened after the king, this government, began to get very desperate to know what was the dream about, but he could not remember and nobody could help him. A v Danieli v druhé kapitole a verš 12 nám říká, kvůli tomu se král rozlobil, převelice rozlítil a všechny babylonské mudrce rozkázal vyhladit, protože mu nebyli schopni říct vlastně pravdu. Here we have a contrast in the experience of the people of God versus the people of the world. A tady vidíme velký kontrast ve zkušenosti lidu Božího a ve zkušenosti lidí ze světa. And we have a difference. It's very, very imperceptible, but very important. Which is the people of the world don't have discernment. A tady vidíte ten rozdíl. Je to sice zdá se být maličký, ale přitom je velmi podstatný. Lidé ze světa, oni nemají to rozpoznání. Oni nerozumí Boží vůli, oni se neorientují. How can somebody request and demand something that nobody knows, and how can they be put into, you know, a death threat because not answering to the government? What kind of joke is that? Jak může někdo být potrestán za to, že má vědět něco, co nikdo neví, a jak to, že je za to potrestán? The king seems to be out of his mind. Král se asi zbláznil, že vyžaduje od svých podřízených vědět věci, o kterých nikdo nemá ani šajnu. But here we can see the character of someone who does not have discernment becomes a beast.
A tady vidíme charakter někoho, kdo nemá to správné rozpoznání, že se z něho stává šelma. And verse 12, please, Sister Jane, can you? Yes, can you I read? Just 12 and 13. Okay. Takže Daniel 12, druhá kapitola, a tam od verše 12. až 13. Král se proto rozhněval a velice se rozlobil a rozkázal všechny babylonské mudrce zahubit. Když byl vydán rozkaz a mudrci byli zabíjeni, hledali též Daniela a jeho druhy, aby byli zabiti. Have you ever seen a government or a president and a government who takes action outside a sound mind? Vy jste někdy viděli prezidenta nebo vládu, která dělá taková rozhodnutí, která jsou mimo zdravý rozum? Herodes. here in Daniel 2 and verses 12 and 13 seems like is describing what is going on with Russia and Ukraine. A to vypadá jako popis něčeho, co se teď děje mezi Ruskem a Ukrajinou. Government don't understand, don't act wise, act without reasoning, without discernment for the consequences. Ta vláda jakoby jedná bez zdravého rozumu a nevnímá následky. But we see a contrast. What is the reaction? What is the mind of God's people? A proto můžeme tady vidět ten kontrast. Co se děje v mysli Božích lidí, kteří jsou vedeni Duchem Svatým? In Daniel 2, chapter, verse 14, the Bible says, then Daniel spoke wisely and with wisdom to Arioch. A pak tam čteme, že Daniel velice moudře přistoupil k Ariokovi a otázal se ho. We can see here the difference. Daniel, God's people have what wisdom, have discernment to opět, act and to talk. Opět tady vidíme ten rozdíl, že Boží lidé mají moudrost, jak jednat, jak hovořit. My brothers and sisters, Daniel chapter 2 is the experience you and I must have in order to face the conditions going on in this world. A právě Daniel 2. kapitola, drazí bratři a sestry, je pro nás zaslíbením a je ukázkou toho, co potřebujeme mít právě v situaci toho dnešního světa. Moudrost. In the world, people don't have discernment. People act without reasoning, but we must keep our minds and ourselves within wisdom and knowledge and reasoning. Lidé ve světě nemají moudrost, nemají rozpoznání, nemají tu Boží prozíravost, ale Boží lid vidí dál díky proroctví a proto jedná moudře. Verse, please read verse 15 and 16. Přečteme si verš 15. a 16. Otázal se Arioka, králova zmocněnce. Proč je králov Ruskes tak přísný? Ariok Danielovi tu věc oznámil. Daniel vešel ke králi a prosil ho, aby mu dal určitou dobu, že králi sdělí výklad snu. So, here we can see that Daniel had also not just wisdom, but in this moment he acted with a certain kind of, I would call it bravery, but within wisdom. Takže tady vidíme, že Daniel měl nejenom moudrost a prozíravost, ale on měl také určitou statečnost a odvahu, protože pokud by neudělal ten krok a nepřišel by ke králi, nepožádal ho o čas a o strpení, no tak taky by přišel o hlavu. Daniel went to the king himself, knowing
that the king was acting with no reasoning, but he went in his understanding and reasoning, and he said that he used words that he told the king he was going to arrange the problem. A tak Daniel vlastně aktivně přistupuje ke králi a opět s tou typickou rozvahou a moudrostí mu oznamuje, že on ten jeho problém vyřeší. They were facing God's people, Daniel and his friends and everyone else, but talking about God's people, in this moment they were threatened, they were sentenced to death. My víme dobře, že Daniel i jeho tři přátelé byli odsouzeni ke smrti spolu s ostatními mágy a mudrci Babylona. Daniel, in his reasoning and understanding and with discernment of the whole situation, knew that he could go to the king and tell him for a little time so he can figure out and understand what the problem was. A tak Daniel žádá krále o určité strpení, o určitý čas, aby mohl zjistit, v čem ten problém spočívá. So he was granted grace. He was granted time. This is part of what we must understand. Wisdom and discernment may give us grace and time. A tak Daniel skutečně dostal milost a dostal čas. A to je něco, co potřebujeme pochopit. Když nám Pán Bůh dává tu prozíravost, tak nám zároveň s tím dává milost v očích těch ostatních a dává nám čas správně se rozhodnout. Jednat. Once Daniel received grace and received time, then he did something. Please, Sister Jana, read verses 17 through 19. A jakmile dostal moudrost a dostal i čas, tak hádejte, co začal Daniel dělat. Přečteme si o tom 17. až 19. verši. Pak Daniel odešel do svého domu a oznámil tu věc svým druhům, Chananiášovi, Míšálovi a Azariášovi. Vyzval je, aby prosili Boha nebes o slitování ve věci toho tajemství, aby Daniel a jeho druhové nebyli zahubeni se zbytkem babylonských mudrců. A 19. I bylo to tajemství Danielovi zjeveno v nočním vidění. Daniel dobrořečil Bohu nebes. So my brothers and sisters, what we can learn from here, that when God permits that we receive grace, we receive time, then is the time, the opportunity to gather together and pray for mercy. A tak když nám Pán Bůh dává tu milost, tak většinou spolu s tou milostí nám dává čas, abychom se mohli modlit a prosit ho za moudrost, jak správně jednat. Did you know that, did you remember when we were under the pandemic situation, you could not go out, you were in quarantine. You could not go open your job, open your business, you could not go out and buy food. The conditions became very difficult for everyone in the world. Vzpomínáte si jenom nedávno, když jsme tady měli pandemii a všechno bylo omezeno, limitováno. Lidé nemohli chodit do práce, nemohli chodit nakupovat, nemohli chodit z domu. The governments were acting rough and the governments were shutting everyone down and closing everyone down. No one could go out. Everybody in their homes. A vlády jednaly až neuvěřitelně, protože zavíralo se úplně všechno a celá ekonomika, všechno šlo domů, lidé byli pozavíraní doma. Many of God's people were wondering, is this a time that is going to put us under persecution? Are further things coming to the scenery that we have been waiting for in the Bible, but we have not been ready? A mnoho z božích lidí si kladlo otázku, je toto už ten čas, kdy Pán Bůh nám říká, že ty poslední události jsou tady, něco
co jsme věděli, že přijde, ale takhle brzy jsme to nečekali. People got afraid. Is this already the end of the time? Is this everything bad? No, Christ is coming. Lidé se báli. Je tohle to už konec světa a už ta krize je tady díky tomu? But the crisis has softened and we are back to normal a little bit. Ale zdá se, že krize se utišila a jako bychom byli zpátky k normálu. We are receiving time and grace again. A přijímáme opět čas a opět milost. How are we using this time? Are we gathering together and praying for mercy so for us to be ready? Jak využíváme tento čas? Scházíme se tak jako Daniel se svými přáteli, modlíme se, aby Pán Bůh nám dal milost, aby nás připravil na to, co přichází. The Bible says that Daniel and his friends gathered together, prayed for mercy, and God answered them and gave them the blessing of discernment and wisdom. Bible říká, že Daniel dobře rozpoznal tuto nouzi a proto se schází, mají intenzivní modlitevní chvíli a Pán Bůh mu opět dává vhled, porozumění a moudrost. Verses 20 through 23, we can see how much Daniel gives thanks to God, how much gratefulness he renders, he gives to God. A když byste si četli ty nádherné verše, kdy Daniel chválí a děkuje Pánu Bohu, který dává moudrost, moudrým poznání, těm, kteří ho volají, odhaluje hlubiny skryté, věci poznává, co je ve tmě, světlo s ním bydlí. Všechna ta úžasná chvála Pánu Bohu, který je vyslyšel, který jim dal moudrost, bohatýřskou sílu, oznámil, až ho prosili, tak vidíme, že Pán Bůh je nejenom ten, který naše modlitby slyšel, ale on je i ten, který na ně odpovídá. Brothers and sisters, we can only appreciate what God is, what God gives, when we have experienced rough crisis times, persecution times, and when God gives us time, grace and mercy, we are so thankful. A právě tuto zkušenost můžeme prožít jedině tehdy, když přichází těžké chvíle, když jsou nouze, ve kterých my víme, že bez Pána Boha to nedáme. A kdy víme, že kdykoliv zavoláme, Bůh nás slyší, Bůh odpovídá. A to nás naplňuje takovou vděčností, oddaností a chválou Pánu Bohu. How wonderful is to have a heart that can be so warm, so cheerful and grateful that what he prays, what you can pray, is only thanks to God. Víte, to takové odevzdání, takovou vděčnost a chválu Pánu Bohu bychom neprožili, kdybychom neprošli právě těmi vděčnostmi. A takové srdce, které potom Pána Boha chválí a je naplněno plnou závislostí a vděčností jemu, to skutečně získáváme, až když přijdou těžké chvíle. Vyzkoušíme si, že Bůh je živý a odpovídá. So, with this wonderful good news, in verses 24 and 25, we can see that Daniel went to Arioch and told him, take me to the king, let's go, and we'll show him. God, you know, we will talk to him. A tak po téhle úžasné děkovné modlitbě, chvála Pánu Bohu, Daniel říká, jsem připraven. Arioku, uveď mě ke králi, já mu řeknu, co potřeboval vědět. So verses 26 through 30, we are seeing the experience of Daniel talking to the king. A tak v 26. verši čteme, co Daniel říká královi. And Daniel explains to the king that it's not human power
neither human wisdom, but is only the mercy, the providence, and the power of God. A v 27. verši vidíme, že Daniel říká, králi, na prvním místě chci, aby si věděl, že to, co ti oznamuji, není z naší hlavy, není z naší moudrosti, ale to ti vzkazuje a vyřizuje Bůh, který vyslyšel naši modlitbu. And here Daniel tells the king that the only one who knows everything, even the deepest mysteries, is God. A Daniel tady oznamuje králi, že jediný, který zná i ty nejhlubší tajemství, to je Bůh. Do you know that the character of Babylon and all the powers of the earth, the system of Babylon along the history of the planet Earth, our humankind history, shows us that this system wants to inquire mysteries, secret things. My dobře známe charakteristiku Babylona, protože je o něm napsáno, že on shromažďuje ty tajemství, ty věci tajné. On chce věci vlastně před lidmi utajnit. We can see in the history of Babylon that those people were so much caught up in understanding secrecies and understanding, you know, things about science and things about magic and all these strange things because they wanted to know mysteries. A my víme, že právě toto bylo to, co Babylonie shromažďovala. Věci, které se týkaly vědy a záhadných věcí ohledně vesmíru, a protože oni chtěli proniknout do těch tajných věcí, do těch tajemství. The Chaldeans, the Babylonians, you know, along with the Egyptians and the Assyrians and all these, you know, long time ago people, they were the initiators of secret societies. A právě ty babylonští Chaldejci, tak oni byli ti, kteří jakoby vpravovali lidi do těch tajných společností. The secret societies are these entities that want to research and to look for hidden things and for mysterious things. A právě ty tajné společnosti, to jsou ty, které chtějí rozumět těm tajemstvím, těm skrytým věcem. Because the devil wants to understand the secret things of God, but he cannot. Protože ďábel je tím, kdo chce poznat ty tajemství Boží, ale on je nemůže rozpoznat. So Daniel gives us the lesson that there is no such thing for God as secret societies and their pursuing things. A tak Daniel nám dává velkou lekci v tom, že pro Pána Boha není nic tajného. Pro Pána Boha neexistuje žádná tajná společnost, která by věci utajnila před veřejností, před lidmi, protože on vidí všechno a on všechno odhaluje. So, just for the sake of time, let's jump straight, you know, and we see how the development, you know, what we talked about, the head of gold, and the silver, the brass, the legs of iron, and the feet with iron and legs. That was the image that that Nebuchadnezzar dreamed. A tak Daniel králi oznamuje sen, že vlastně viděl v nočním ve spánku tu hlavu ze zlata a ruce a hruď ze stříbra, boky z mědi, železa z nohy a chodí, promiňte, že ano, nohy z železa a potom chodidla částečně z hlíny a částečně z železa. But I want to come to the main part of today's message. A já se teď chci dostat k té největší, nejdůležitější části dnešního poselství. And this is in verses 41 through 43. And we are going to read verse 41, please. Takže přečteme si teď verš 41,
že jsi viděl nohy a prsty částečně z hrnčířské hlíny a dílem z železa, znamená, že království bude rozdělené a bude v něm něco z pevnosti železa, neboť si viděl železo smíšené s jílovitou hlínou. Prsty dílem ze železa a dílem z hlíny znamenají, že království bude z části tvrdé a z části křehké. So verse 41 tells us, you know, that there was something special and particular. And in this verse, we are going to see two important details. A ten 41. verš nám ukazuje na dva důležité detaily ohledně doby konce. The Bible says that the four kingdom shall be strong as iron, or as much as iron break it in pieces, right? Verse 40, that's what I'm going to read in. And verse 41, and whereas thou sawest the feet and toes, part of potter's clay. Takže Bible hovoří o tom, že železo, to bylo období velice tvrdé, které všechno rozdrtilo, ale následovalo potom období, kdy už tam byla i hrnčířská hlína smíšená s tím železem. A to byly ty chodidla. Did you know that there are two kinds of clay in verse 41? Two types of clay. Všimli jste si, že ten 41. verš hovoří o dvou druzích hlíny? The first type of clay that the Bible tells us is that he refers the iron and then the clay refer us specifically that is called potter's clay. My vidíme, že nejprve se tam jedná o hrnčířskou hlínu a potom je tam zmíněna jílovitá hlína. So, let's think about this and let's study a little bit more of this particular subject. Pojďme tedy studovat tento typ hlíny. In Genesis 2:7, the Bible says in Genesis 2:7. Please read, ma'am. Přečteme si Genesis 2. kapitolu a tam verš 7. I vytvořil Hospodin Bůh člověka prach ze země a vdechl mu v chřípí dech života. A tak se stal člověk živým tvorem. The Bible say that the first ever potter, you know, the person who works the pot was God himself when he made clay and formed the human beings. To krásné a zajímavé je, že první hrnčíř to byl vlastně Bůh, protože on použil hlínu k tomu, aby vytvořil z hlíny člověka. Because a potter means somebody who works with clay. Protože hrnčíř to je někdo, kdo pracuje s hlínou. So God was the first potters, you know, potter that worked out clay. A tak Pán Bůh byl vlastně ten první, který opracovával hlínu, pracuje s hlínou a vytváří z ní člověka. Můžeme říct, že on je tím prvním hrnčířem. Then we read, of course, in Hebrews 13:8 that Jesus is the same yesterday, today and forever. A u Židům v 13. kapitole je ten známý verš, který říká, že Bůh je ten stejný včera, dnes i na věky. In Jeremiah 18:6 we are going to read the following. Please read. V Jeremiáši v 18. kapitole, když si přečteme 6. verš, tak opět budete něco zajímavého slyšet o hlíně, což pak nemohu naložit s vámi jako ten hrnčíř dome izraelský. Je výrok Hospodinův, hle, jste v mých rukou jako hlína v rukou hrnčířových dome izraelský. We can see here that whenever Jesus, God, is the potter, then the clay he uses is God's people, his Israel, his church.
A tak vidíme, že Bůh jako ten první hrnčíř, ten nejúžasnější odborník na práci s hlínou a z hlíny stvořil člověka, tak je vlastně ten, který formuje svůj lid a pracuje na své církvi, na svém lidu Izraeli. The Bible says that God never changes. He is the same. Just like Adam and Eve. They were God's first church and God was the potter. Then in Jeremiah, Jesus says, I want to do the same with my church, the people of Israel. My vidíme na začátku v Genesis, že Pán Bůh jako první hrnčíř formuje Adama a Evu z hlíny a dělá si s nimi to, co chce, to, co ví, že je nejkrásnější k jeho obrazu. A u Jeremiáše 18:6 jsme teď četli, že to též chce dělat se svým lidem, se svou církví, s izraelským lidem. The characteristic of the Church of Christ is that the hand of Jesus molds the church. Charakteristika Božího lidu je taková, že Kristus jako tvůrce svého lidu jej vždycky chce formovat, chce ho vytvářet, chce ho proměňovat. In Isaiah 43:7. U Izajáše 43:7 tam čteme krásné zaslíbení. Izajáš 43 a tam je sedmý verš, s jakým záměrem vlastně Pán Bůh tvoří člověka. Každého, kdo se nazývá mým jménem a koho jsem stvořil ke své slávě, koho jsem vytvořil a učinil. Amazing to see, my brothers and sisters, that whoever is part of the Church of Jesus, whoever wants to be part of God's church, he has to receive the name of God in order for him to give glory to him. To je zajímavé, že každý, kdo chce být součástí Boží církve, Božího lidu, který Pán Bůh formuje, tak je nejprve napsáno, že musí získat Boží jméno, každého, kdo se nazývá mým jménem. A teprve potom je to řečeno, že ho tvoří ke své slávě a vytváří ho, stále ho formuje. Isaiah 43:7 repeats the first angel's message. Fear God, for the hour of his judgment has come, and give glory to him. A tak vlastně v tom sedmém verši Izajáše 43 slyšíme opakování toho prvního andělského poselství. Bojte se Boha a vzdejte jemu slávu. So God is the potter for his church who has God's name in them and they give glory to God. A tak tedy Bůh je tím hrnčířem a svého lidu, který Pán Bůh formuje, Bůh mu dává jméno. Proč? No proto, aby zjevili jeho slavu. In Job 10:9 the Bible says. U Joba v kapitole 10. a 9. verši je také zajímavá poznámka. A ta říká: prosím, upamatuj se, že jsi mě učinil jako hlínu a že mě obracíš v prach. The Church of God realizes that they are clay that God uses to form them. Boží církev si uvědomuje, že ona je pouze hlínou, kterou Pán Bůh formuje a skrze ní uskutečňuje své záměry. Let's read, please, Jeremiah 18:1-6. Přečteme si teď verš z Jeremiáše, 18. kapitoly, a budeme číst od 1. po 6. verš. Slovo, které se stalo od Hospodina k Jeremiášovi. Vstaň a sestup do hrnčířova domu. A tam ti ohlásím svá slova. Sestoupil jsem tedy do hrnčířova domu, právě když pracoval na hrnčířském kruhu. Ale nádoba, kterou vlastní rukou z hlíny zhotovoval, se nepovedla. Začal znovu a udělal z ní nádobu jinou.
dělal, co se mu zdálo být správné. I stalo se ke mně slovo Hospodinovo. Což pak nemohu naložit s vámi, jako ten hrnčíř doma izraelský je výrok Hospodinov. Hle, jste v mých rukou, jako hlína, v rukou hrnčířových, doma izraelský. Jednou promluvím proti pronárodu, proti království, že je vyvrátím, podvrátím a zničím. Avšak odvrátili se onen pronárod od zla, jež páchal a proti němuž se mluvil, budu litovat toho, že jsem zamýšlel způsobit mu něco zlé. Amen. The Bible says, the Bible tells us that God himself told Jeremiah that he is going to make of his people as a potter works with clay. A tak Pán Bůh oznamuje Jeremiášovi, že nyní plánuje udělat se svým lidem to stejné, co dělá hrnčíř se svou hlínou. In Exodus 33:18-19, please. Přečteme si teď druhou Mojžíšovu 33 a tam verš 18 a 19. I řekl, dovol mi spatřit tvou slávu. Hospodin odpověděl, všechna má dobrota přejde před tebou a vyslovím před tebou jméno Hospodin. Slituji se však, nad kým se slituji, a smiluji, nad kým se smiluji. Dále pravil, nemůžeš spatřit mou tvář, neboť člověk mě nesmí spatřit, má-li zůstat naživu. Hospodin pravil, hle, u mne je místo, postav se na skálu. Here we can see that Moses asked Jesus, what is your glory? How is the glory about all about? And Jesus said, I will show you my character, my goodness, my mercy, everything I am, you will see, I will show you. Tady vidíme, že Mojžíš má zvláštní přání. Touhu. A ptá se, pane Ježíši, a jaká je ta tvoje slava? Jak ji mohu vidět? A Pán Bůh mu oznamuje, já tě teďka skryju tady v té rozsrdině skály a já nechám před tebou projít všechno svou slávu. A v čem spočívalo? V tom, že říká, já jsem Bůh slitovný. Já se smiluji nad tím, nad kým se chci slitovat. Here we can see that glory, the glory of God is connected to his name. Opět tady vidíme, že ta sláva Boží má propojení s jeho jménem. In Exodus 34, 5 through 7, please read, ma'am, about the name of God. A v 34. kapitole od verše 5. až po 7. budeme číst, jak se ta Boží sláva projevila prakticky v tom Božím jménu. Tu sestoupil Hospodin v oblaku, Mojžíš tam zůstal stát a s ním a vzýval Hospodinovo jméno. Když Hospodin kolem něho přecházel, zavolal, Hospodine, Hospodine, Bůh plný slitování a milostivý, schovývavý, nanejvýš milosrdný a věrný, který osvěcuje milosrdenství tisícům pokolení, který odpouští vinu, přestoupení a hřích, avšak viníka nenechává bez trestu. Stíhá vinu otců na synech i na vnucích do třetího a čtvrtého pokolení. So here we can see, brothers and sisters, that the Bible tells us that Jesus wants to put his name in his church, in his life, so they can have the mind of Jesus, the character of Jesus in their lives. A tady krásně vidíme, že Kristus touží vložit své jméno do svého lidu, aby měli jeho charakter, jeho myšlenky, jeho touhy, pocity. In Isaiah 64:8, the Bible says, now, Jehovah, you are our father, and we are the clay. A opět v Izajáši 64, a tam
pátém verši je řečeno, jako nečistí jsme byli všichni, všechna naše spravedlnost jako posprnění všad. Uvadli jsme všichni jako listí, naše nepravosti nás unášely jako vítr, ale ty jsi naším hrnčířem a my jsme hlínou. So brothers and sisters, what is potter's clay? What kind of church was the Bible telling us that began in this last part of the feast? The Bible tells us that God formed this condition in the world that there were going to be only two groups, two main groups. The group of the world as in iron and the church that Jesus had established. A já se omlouvám, v české verši to, Bibli to bylo verš 7, který říká, a nyní Hospodine, ty jsi náš otec, my jsme hlína, ty jsi náš tvůrce, my jsme všichni dílo tvých rukou. A Steve rozvíjí myšlenku toho, té poslední části té sochy, kdy vidíme pouze dva elementy. Vidíme tam železo a vidíme tam hlínu. Jaký záměr má Pán Bůh s tou hlínou? When Jesus went to heaven after he was resurrected, he left the 12 disciples and they established the original, the primitive church that was a pure church that had the character of Jesus because they kept the commandments of God and gave glory to God. Když Ježíš odchází do nebe, tak nechává na zemi skupinu svých učedníků a dává jim velký úkol, aby nejenom přenesli poselství jeho záchrany do celého světa, ale aby také vzdali slávu Bohu, aby zjevili jeho charakter, představili Boha celému světu. But verse 41, going back to Daniel 2:41, we can see that the original Potter's church, Potter's clay, God's church, eventually was changed into another clay. Ale v tom 41. verši Daniela, 2. kapitoly, tam vidíme, že ta původní hrnčířská hlína se nějak změnila a stala se hlínou jílovitou. Because here we see the last part of verse 41 that say, for as much as thou sowest the iron mixed with miry clay. Protože tam vidíme, že vlastně si viděl železo smíšené s hlínou jílovitou, ale na počátku to byla hrnčířská hlína. What is the meaning of miry? Jaký je význam jílovité hlíny? Miry means literally, if you look in the dictionary, means something that is decomposed, something that has fermentation. A tak ta jílovitá hlína, to už je hlína, která už je využitá, která už je zkažená, rozložená, která má v sobě prvky fermentace. Miry means something that is when you have something that is bubbling and is giving out gas, like carbonated gas, like CO2. When something is rotten, has bubbles and smells bad. Takže ten výraz, že ta hlína byla jílovitá, v podstatě to je v angličtině význam slova, když se podíváte do slovníku, který znamená, že to je něco, co fermentuje, co se kází, co to bubla, z toho vychází oxid uhličitý, no prostě je to zkažené. It's not the same potter's clay in the beginning. When you play with, you know, with Play-Doh, the children play with, you know, with this little dough, you know, to play, you know, with colors. They make worms and animals and little things. It's very happy, the children, right? Yeah. But that is potter's clay. Miry clay is that kind of clay that is rotten, where pigs like to swim there, you know? Mm-hmm. Takže to je velký rozdíl, protože ta původní hrnčířská hlína, to je něco jako plastelina. Z ní můžete vytvářet různá zvířátka a hrát si, je to něco kreativního. Ale když se podíváte na hlínu jílovitou,
To je prostě zkažená, špinavá, bezúčelná hlína, ve které se rádi válejí prasata a jsou z ní jenom špinaví. Never a potter is going to use miry clay to do things. Never. A hrnčíř, pokud chce něco dělat, tak on takovou zkaženou, fermentovanou bublovou hlínu nebude používat. Please read Proverbs 23:29 and 33, please. Mm-hmm. Proverbs 23:29-33. Yes, budeme číst přísloví 23 a 29 až 33. 23, 29 až 33. Komu zbyde ach? A komu běda, komu sváry, komu plané řeči, komu zbytečné modřiny, komu skalený zrak. Těm, kdo zadržují, zdržují se u vína, kdo chodí okoušet kořeněný nápor. Nehled na víno, jak se rdí, jak jiskří v poháru, vklouzne hladce a nakonec uštkne jako had a štípne jako zmije. Tvé oči budou hledět na nepřístojnosti, z tvého srdce budou vycházet proradné řeči. Here we can see that the Bible explains that something fermented when the juice, the grape juice is fermented, it becomes wine, and it's something that changes the perspective of the mind. My tady vidíme, že když něco fermentuje, Bible to odsuzuje, protože říká, že fermentované věci mění náš pohled mysli, náš stav, zatemňují nám mysl. Please read Isaiah 1:18. Přečteme si teď Izajáše, první kapitolu, a tam 18. verš. Pán Bůh nás vede v 18. verši k určitému rozhodnutí. A to říká, pojďte a projednejme to spolu, pravý Hospodin. I kdyby vaše hříchy byly jako šarlat, zbělejí jako sníh, i kdyby byly rudé jako purpur, budou bílé jako vlna. The Bible tells us that something fermented is compared to the red of the wine, and that equals to the condition of sin, and sin is disobedience to God's law. Bible nám říká o tom, že pokud se něco zkazí a je to zhnilé, fermentované, tak je to symbolikou hříchu. A hřích to je vlastně neposlušnost Božího zákona. And we are going to read a little further about examples of this condition of miry clay. Let's read 2 Samuel 22:43, please. Budeme si číst teď v 2. Samuelově, 22. kapitole, a tam 22:43. Takže budeme číst 2. Samuelova 22, a tam verš 43. Rozlučuje. Just a moment. Rozlučuje, budou jako prach země. Pošlapu a podupuje jako bláto ulic. Okay, so we are seeing here that the example of miry clay is something that people steps on, not good for using, just to put, beneath the feet. Takže tady vidíme takový příklad té hrnčířské hlíny, že je to něco, co se rozlučuje, rozdupe jako prach, jako bláto ulic. Okay, let's read Psalms 69:2, please. Můžeme si také přečíst podobný verš z Žalmu 69. 69 onwards. 2. Tu, okay. Zachraň mě, můj Bože, vody mi pronikly k duši. V bahně hlubiny se topím, není na čem stanout. Do hlubokých vod se nořím, dravý proud mě vlače.
So here we can see also the example of miry clay is something that is dark and very at the bottom. You know, you don't want to be that too at the bottom. A tady vidíme další příklad, k čemu sloužilo tady toto špinavé bahno. Že to byly hlubiny, ve kterých se člověk topil, které ho strhovaly dolů jako dravý proud. Let's read Psalms 42. Také si můžeme přečíst v Žalmu 40. verš 2, který říká: Řekl jsem si, budu dbát na svoje cesty, abych se jazykem neprohřešil. Budu držet na úzdě svá ústa, dokud budu před sebou mít své volníka. Byl jsem sticha, mlčel jsem jako němý, ale nic se nezlepšilo, má bolest se rozjitřila. That was the wrong chapter. Just once again. Okay. Takže druhý verš, promiňte, to byla jiná kapitola, to přeskočilo. Všechno naději jsem složil Hospodina, on se ke mně sklonil. Slyšel mě, když o pomoc jsem volal, vytáhl mě z jámy zmaru, z tůně bahna, postavil mé nohy na skálu a dopřál mi bezpečně kráčet. Okay. So here in Psalms 40, verse 2, we can see that if we are established on the rock, we cannot be on this kind of putrefied clay condition. We cannot be there. If we are in miry clay condition, it's not that we are on Jesus. We can never be on the rock. A tady vidíme ty dva druhy hlíny, které symbolizují stav Božího lidu. Pokud jsme v té zhnilé, fermentované, v tom stavu té zhnilé, fermentované hlíny, tak nikdy nemůžeme stát na skále, na Ježíši Kristu. Jak tady je řečeno, že nás vytrhl z bahna, z tůně, z jámy bahna a postavil nás na skálu. To je jiný druh hlíny. To je ta hlína hrnčířská. If we had a life of disobedience, with no God, with no law, with no obedience to God, when we know Jesus and we are taken by the power of Jesus into the rock, we can no longer live our lives as we had when we were living in miry clay. Pokud žijeme ten život, který stojí na Kristu, pokud mu podřizujeme svá přání, své touhy, pokud mu sloužíme, pak jsme pevně upevněni na skále a nemůžeme se srovnávat s tou tůní bahna a zmaru. And we have a warning. We are advised by the Bible in 2 Peter 2, verse 22. We are advised and warned that something dangerous can happen to God's people. A Pán Bůh nám dává zvláštní varování v 2. Petrově 2, 22, co zvláštního se může stát Božímu lidu. 22. verš říká, přihodilo se jim to, co se říká, pravdivé přísloví, pes se vrátil k vlastnímu vývratku a umytá svině se zase bály v bahništi. You see, you and I can know the gospel. You and I can understand the Bible. You and I could have met Jesus, and we are happy to be in Jesus. But we have to watch out not to be like the dog or like the pig that goes back to their old life. Víte, ty a já jsme byli obmytí Kristem. My jsme byli vysvobozeni z toho starého způsobu života. A Pán Bůh říká, ty si musíš dávat velký pozor, aby ses znovu nevrátil k tomu starému životu hříchu, jako pes, který se vrátí ke svému vývratku, jako umytá svině, která se znovu válí ve svém bahně. Brothers and sisters, we can see in the history of the Church of Jesus, the Church began as a pure church, as a church that obeyed God's commandments, as a church that loved each other, but that church was transformed into something very bad.
A tady vlastně vidíme tu zkušenost té krásné prvokřesťanské církve, která byla symbolizována tou hrnčířskou hlínou, kterou Pán Bůh toužil formovat a měnit na svobodu, která měla veškeré světlo, veškerou pravdu. Co se s ní stalo? Změnila se na něco zkaženého a zhnilého, co už nemá tu původní věrnost ani pravdu. And a little more minutes we will finish just to we are getting to the end and we are getting close to the end. Brzy budeme končit, takže ještě pár posledních myšlenek. So let's read Revelation 18:2. A přečteme si teď Zjevení 18. kapitolu a tam verš 2. Zjevení 18 a tam verš 2. Někdy mi to přeskočí, tak se moc omlouvám. Takže druhý verš. Zvolal mohutným hlasem, padl velký Babylon a stal se doupětem démonů, skříší všech nečistých duchů a každého zlověstného a nenáviděného ptáka. Jesus is saying, telling us what is the condition of Babylon. Babylon now is a fallen institution, is a fallen system, and is a system that is taken directly by demons. A tak Pán Ježíš nám tady oznamuje, jaký je stav to té církve do konce. On říká, že ten Babylon nejenom natolik odpadl, že už je v podstatě zkažený, že nepoužitelný pro Pána Boha, ale tady je doslova řečeno, že se stal doupětem, příbytkem démonů. And what do these demons do? Let's read 1 Timothy 4:1. A co tito démoni dělají? Přečteme si o tom v 1. Timoteově, 4. kapitole, a tam hned od 1. verše. Duch výslovně praví, že v posledních dobách někteří odpadnou od víry a přidrží se těch, kteří svádějí démonskými naukami. The Bible tells us that the demons and Satan wants to make God's people apostatize. That means to get away from the truth and go back to the condition of sinfulness. Bible říká, že to, co si přeje Satan, je svést Boží lid natolik, aby se odklonili od té pravé, čisté a jasné pravdy a vrátili se zpátky do toho původního jejich hříšného stavu. And Satan is not happy with just that. He now teaches and gives doctrines that are contrary to the Bible. A to nestačí Satanovi, že je svede k starému způsobu hříchu. Tady je doslova řečeno, že bude vytvářet nauky, démonské nauky a učení, které odvedou Boží lid od pravdy Bible. So sad. How sad, how in history we can see the Church of Christ, pure, obedient, now decided to change and worship Satan and receive doctrines of demons and go against what God teach. Je to velmi smutné vidět historii té Boží krásné, čisté, původní křesťanské církve, která se doslova zkazila a zahnila, takže na konci je ochotná slyšet učení démonské. Brothers and sisters, we are living in a time that we can see exactly what happened in history with the original Church of Jesus. A my žijeme v době, kdy vidíme, že se děje přesně to, co se na počátku začalo dít s Kristovou církví. Could you please read 1 Corinthians 10, 20 and 21? Přečteme si teď 1. Korinským 10 a verš 20 až 21. Nikoli, nýbrž, že to, co pohané obětují démonu a ne Bohu. Nechci, abyste vešli ve společenství s démony. Nemůžete pít kalich páně i kalich démonů. Nemůžete mít účast na stolu páně
i na stolu démonů. The Bible is clear. We cannot have in the same table two positions. In the same church, we cannot have two doctrines. Either you have the pure doctrine of the Bible, the truth, or you have the truth, I mean, sorry, you have the doctrines of the devils that is opposed to the truth. Bible říká, že nemůžete jíst ze stejného stolu spolu s démony. Buď to máte čistou pravdu a budete se živit čistě Boží pravdou, Božím slovem, anebo prostě budete odcházet od Bible a budete se cítit učením démonů. For over 1000 years the Catholic Church reigned in the world and the original truth was destroyed and darkness came to the world. Více než 1000 let katolická církev ovládá svět. A my víme, že to, jak se jí podařilo změnit tu původní ryzí učení prvokřesťanské církve, to vneslo do světa nesmírnou temnotu. But God made a miracle. God gave us gave again. God returned to the world a little bit of time, a little bit of grace, and God gave the three angels' message to the world. Ale Pán Bůh je opět ten zachránce, který vztahuje k svému lidu svou paži a dává jim znovu svou milost, znovu čas k přípravě a znovu posílá to úžasné záchranné poselství tří andělů. And God gave the Adventist message when the three angels' message that fear God, give glory to Him, the hour of His judgment has come. All the truth to for us to get ready again in the hands of the Potter. Uprostřed poslední největší temnoty tohoto světa zní Boží laskavé varovné poselství. Ty se ale bojí jenom Boha. Ty vzdej slávu jenom Jemu. Protože nastala jeho hodina, jeho soudu a máš mu zjevit slávu. Máš být opět tou formovatelnou poždajnou hlínou v jeho rukou, který má tě chce vyformovat do svého obrazu, zjevit na tobě svoji slávu, svůj charakter. And let's read what the Bible tells us what's going to happen in Revelation 16, 13 and 14. A tak ve zjevení 16, od verše 13. až po 14. si přečteme ten nádherný Boží plán, nebo to, před čím Pán Bůh varuje, od 13. verše. A hle, z úst draka i z úst dravé šelmy a z úst lživého proroka vystoupili tři nečistí duchové, podobní ropuchám. Just 14. Takže vystoupili ti tři nečistí. Revelation 15, 13. 15, not 16, yes. Revelation 15 and 16. Revelation 16, verses 13 and 14. Yes. Okay, I read it correctly. Only 14 I need to read. Takže ještě 14. verš. My jsme si přečetli o těch třech duchách, kteří vyšli z úst falešného proroka, že? Ty žáby a ještě ten 14. verš a ten říká, jsou to duchové ďábelští, kteří činí zázračná znamení. Vyšli ke králům celého světa, aby je shromáždili k boji v rozhodující den všemohoucího Boha. Oh, brothers and sisters, we are facing the time that all the powers, the whole system of the world is going to gather together. The spirit of the dragon, the spirit of the beast, the spirit of the false prophet, they all get together under one only subject, demons, demons, and demonic teachings going to all the world. A tak Pán Bůh nám tady ukazuje stav toho světa doby konce a říká, všechny síly draka, dravé šelmy, falešného proroka se spojí k tomu, aby svedli Boží lid a budou naplněni nečistými duchy, budou plní démonských nauk, budou to démonští duchové, kteří budou dělat velké zázraky, budou svádět celý svět pod démonská učení. And the Bible tells us that the only reason
reason why they all gather together is to fight against the Bible truth, against God. A Bible nám říká, že ten důvod, proč tento celý svět bude shromážděn a těmito falešnými démony sváděn, je, aby bojovali proti Bohu, proti jeho slovu. Oh, my brothers and sisters, to finish in this moment, let's just read three more verses and let's begin with 2 Corinthians 3:17. A tak si přečteme teď 2. Korinským 3 a tam 17. verš. 2. Korinským 3:17. Kde je řečeno, duch je tím pánem. Kde je duch páně, tam je svoboda. All brothers and sisters, but you and I, one with all our strength, is to be free, is to have liberty, is experience of being free from the hands of Satan and be hugged and received by the arms of our Father, of Jesus, our God. A tak ta zkušenost, po které nejvíce toužíme, je být osvobozeni uprostřed světa nátlaku, vymývání falešnými ideologiemi. Pán Bůh nás chce osvobodit svým svatým duchem, uvést nás do jeho pravdy, abychom mohli vlastně zračit tu jeho tvář, být formováni jeho vlastníma rukama. Brothers and sisters, Daniel chapter 2 is the narrative gives us the story of the main problem that every human has to face, which is to stand for the truth, or rather listen to lies and be conformed unto that. Tak Daniel, 2. kapitola, nám s podivem dává také příběh toho hlavního problému lidstva. Jestli budeme stát na čistém Božím slovu, na jeho pravdě a necháme se formovat jeho vlastníma rukama podle jeho obrazu, podle jeho záměru s dějinami. A nebo jestli se rozhodneme jít si vlastní cestou a zkazíme se jako ta sfermentovaná, neužitečná bahnivá hlína. So, my brothers and sisters, I pray that God will give us discernment. This is the main thing, that we receive understanding, discernment, wisdom, so we can understand and we can choose wisely. A tak mojí modlitbou, bratři a sestry, je to, aby Bůh nám dal moudrost, abychom mohli porozumět v této vážné době, kam se postavit, co dělat, jaké volby dělat, abychom v každé situaci měli to jeho rozpoznání, to jeho moudrost, prozíravost. So at this time I would like to finish this study with a prayer, and then we're going to have, if someone has questions, we're going to proceed into that, okay? Takže na závěr bychom se chtěli sklonit k modlitbě, a když potom budete mít otázky, tak můžeme tomu věnovat nějaký čas. Okay. Okay, let's pray. Dear Father in heaven, drahý Otče v nebesích, thank you for the word that you have provided and given us in Daniel chapter 2. Děkujeme ti za tu velkou lekci o tvé moci, kterou si nám zjevil skrze Danielovu 2. kapitolu. Where you have taught us the condition of the true church, of the primitive church, and how the church was changed into an apostate church. Kde jsi nás učil, Pane, v jakém krásném stavu byla tvá původní nevěsta, prvokřesťanská církev, a jak dějinami z hříchu a zla se zkazila do stavu, v kterém je dnes. The same thing is repeating in this time. You gave a true message for your end time church, but that message has been distortioned. And now an apostate message is being taught. A tak uprostřed tohoto odpadnutí těch
chválíme, Pane, že ty jsi poslal své poslední záchranné poselství tří andělů pro svůj lid do konce. Ale Pane, my vidíme, že i toto poselství bylo zkaženo a je zesměšňováno a relativizováno. We ask God that you would please give us wisdom and discernment so we can remain firm in the light of the truth. Tak tě, Pane Ježíši, prosíme právě o tu moudrost, o dar rozpoznávání a prozíravosti, abychom byli moudří uprostřed toho velkého odpadnutí, které nastalo i v tvé církvi. Please bless every brother and sister here in our meeting. Prosím za každého, jak jsme tady v tomto shromáždění, o tvé hluboké požehnání. Every family, and please give us also a happy Sabbath. Prosím, požehnej každou rodinu, která je tady zastoupena, a prosím, požehnej nám tento svatý sobotní den s tebou. We pray in the name of Jesus, amen. Prosíme tě o to ve jméno našeho Spasitele, Ježíše Krista. Amen. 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 Takže, přátelé, máte nějaké dotazy? So, the question time. I just listened today Walter Fried's talk about Ukraine and how Daniel 8 is connecting the day two enemies are sitting at one table planning against God's people, and it's just nicely connected with the secrecy you were speaking about, because God is the one that he reveals and he is very open with the world, but those that plan the hidden things, they always do it in darkness. So I will just repeat. A dneska jsem poslouchala poslední část toho pořadu WhatsApp Prof s Walterem Fightem, kde Pán Bůh je představen jako ten, který zjevuje, ale kde ty tajné společnosti v podstatě plánují proti božímu lidu, a i když jsou to jakoby vzájemně protivníci, tak ve skutečnosti plánují společně, nejsou proti sobě. So that corresponds nicely, and maybe you can, if you want to, say more about the situation, like is happening in the world and how you understand it. Takže se ho ptám, jak to vidíte, že s tou situací ve světě. Okay, well, you know, as we are seeing, we just read here in the end, Revelation 16, the verses that we just finished reading, and you know, if you review back verses 13 and 14, yes? Tak jak jsme četli v tom zjevení 16:13, že z úst drahé šelmy a drapka výjdou ty tři nečistí duchové a ty budou svádět krále země a budou dělat velká znamení. But you read verse 12, right? Aha. The verse before. A když si přečteme ten 12. verš, který je předtím, tak ten říká, že šestý anděl vylil svou nádobu na velkou řeku Eufrat a její voda vyschla, aby byla připravena cesta králům od východu slunce. It's interesting to know that in the book of Revelation, this is the refers to the part of Euphrates, which is in the Middle East, geographically. A kniha Zjevení se tady odvolává na řeku Eufrat, která geograficky se nachází na středním východě. And in the fifth trumpet in Revelation 9, we can see referring this to also to the time in history where the Middle Eastern population, you know, Arabs and all these line of lineage, you know, took part in protecting God's people against the fightings of the Church of Rome. A tak když budete číst potom o pátém troubení ve zjevení 9. kapitole, tak tam vidíte, že právě ten střední východ hrál určitou roli v tom, že boží lid byl ochráněn od vlastně útoku Říma. So the Bible tells us here in chapter 16 that now later, around the time where the plagues were going to fall, the Euphrates River
the Middle Eastern nations will have to play a role. A Bible nás tady opět upozorňuje v té 16. kapitole, že opět ta část středního východu bude v konečných událostech hrát svou roli. And it says that the water of the river dried up. A je tam řečeno, že voda této řeky vyschla. Waters in prophecy means to people, refers to populations, to nations. Voda v biblických proroctvích, to je symbol národů, jazyků, lidí. So the Bible is clearly saying that at this end of time, before the plagues fall, the Middle Eastern nations have to be dried up, have to be weakened. A tak Bible jasně říká v 16. kapitole Zjevení, že ty národy středního východu těsně před koncem, před koncem doby milosti budou tyto národy nějakým způsobem oslabeny. You know, when water dries up means that there is no more water. That means that the population has to be decreased. A když tedy vyschne voda, tak to znamená, že už není zdroj, že lidé vlastně umírají, že celá ta populace bude snížena. In past time, the Middle Eastern nations were strong to protect the people of God and the battles against the Church of Rome. A v minulosti ty země středního východu byly silné a Bůh si je použil, aby ochránili Boží lid před vlastně římským útiskem, ale jak tomu bude v době konce? But in this time, now these nations have to be weakened, reduced, and they have to go along with a new system. Ale v době konce tyto národy musí být oslabeny. A oni musí jít v souladu s tím novým systémem. And what is this new system? And there the Bible says it was dried up so that the way of the king of the east, the kings of the east might be prepared. A co je vlastně tím důvodem, proč jsou ty národy oslabeny, nebo co bude následkem toho? Je to, že cesta králu východu tím pádem bude připravena. Could we maybe think that this opening to the kings of the east has to do with a globalization, a one world order that now has to connect the eastern countries, and no longer the Middle Eastern nations have to hinder this connection? A znamená to možná i to, že dříve než se vrátí Kristus se svými anděli, jako ten král východu, takže tentokrát už nebudou ty národy středního východu odděleny, ale že proniknou a budou součástí té celosvětové globalizace. So we are seeing the kings of the east like Russia, China, all these nations now have a major role in world issues. A tak vidíme najednou i ty krále východu, jako je Rusko, jako je Čína, že najednou hrají velkou roli v těch světových událostech. And they all have to go along with the Vatican agenda of uniting for one world order. A oni všichni musí jít v souladu s agendou Vatikánu pro vytvoření nového světového řádu. You see, Vladimir Putin says we don't want evil influences from America to come to Russia. A vidíte Vladimira Putina, který jasně hovoří o tom, my nechceme žádné ty zesvětačtělé vlivy, které přichází ze západu, aby ovlivnili rodiny a morálku v Rusku. Because we want to protect our family and the lives of children. Protože my chceme chránit rodinu, chceme chránit naše děti, chceme mít úplné rodiny, ne jednopohlavní. But in the other hand, they say that they are atheists, no God. They can choose whatever you want to believe.
Ale na druhé straně dobře víme, že Rusko je ateistickou zemí a chtějí dát ruce pryč od Pána Boha a říkají, OK, jestli chcete, věřte si, čemu chcete. I ask you, who is preaching now that we have to protect the family and the children? Is not the Vatican? A takže otázka je, kdo dneska káže, že máme chránit rodiny a děti, není to Vatikán? Is not the Vatican that says we have to protect the poor people of the world? A nejsou to oni, kteří říkají, my musíme chránit ty chudé lidi tohoto světa. So you can see how components of the character of Babylon, of the system, has permeated into the eastern countries, to the western countries, and everyone is connected now to form one whole allegiance under one leader. Tak vidíme, jak ty komponenty toho východu se najednou promítají i do vlastně politiky západu a jak všechno je to vedeno k tomu, aby se vytvořil jeden globální celosvětový nábožensko-politický systém. So when the Bible says that this system is uniting to fight against God's people, against the Bible truth. A Bible hovoří o tom, že ti všichni démonští duchové budou shromažďovat ty krále tohoto světa v boji proti všemohoucímu, proti jeho pravdě, proti jeho lidu. These verses, my brothers and sisters, these verses are so important. Let's read please verse 15. No, tyto verše jsou velice důležité. I když si například přečteme verš 15. Revelation 16, right? Yeah. Revelation 16, verse 15. 16. Hele, přicházím nečekaně jako zloděj. Blaze tomu, kdo bdí a střeží svůj šat, aby nechodil nahý a nebylo vidět jeho nahotu. Shromáždili ty krále na místo zvané hebrejsky Armagedon. The warning of Jesus right before Jesus comes is that we must watch carefully, watch out carefully, be aware that our condition is not naked, is not in shame. Pán Ježíš nám tady říká jedno velice důležité, bděte. Proč máme bdít? Protože přichází nečekaně jako zloděj. My víme, že poslední události budou velmi rychle. A je to řečeno, ty musíš bdít, střežit svůj šat, aby si nechodil nahý, aby nebylo vidět tvoji hříšnost. What if you are not naked? What kind of covering must you have now? What if God tells you, watch out, don't be in that shameful condition. You have to have something. What is that something? If you read Revelation 17. Just a moment, I need to translate it. Tak Bible nám hovoří o tom, pokud máme bdít, že máme střežit ten svůj šat, to znamená, že musíme mít něco jiného na sobě oblečeného. A o tom mluví Zjevení 17. Revelation 17. So, we can read here in chapter 7 and verse 14. 7, okay. Revelation 7, verse 9 and 14. Okay. Takže budeme v 7. kapitole číst verš 9. a 14. Potom jsem viděl, hle ten veliký zástup, že by ho nikdo nedokázal sečíst, ze všech ras, kmenů, národů a jazyků, jak stojí před trůnem a před tváří Beránkovou oblečení v bílé rocho, palmové ratolesti v rukou. A verš 14., který říká, řekl jsem, pane můj, ty to víš. On mi řekl, to jsou ti, kteří přišli z velkého soužení a vyprali svá roucha a vybílili je v krvi Beránkově. My brothers and sisters, the experience
of the final church of God is an experience of having the clothes of the righteousness of Jesus. Tak ta zkušenost, kterou Pán Bůh má připravenou pro svůj poslední lid v době konce, to je zkušenost lidí, kteří si vyprali svá rucha v Kristově krvi, kteří přijali jeho zásluhy, jeho spravedlnost. And this must take place before this sentence that Jesus gives. Go back to Revelation 16:17. A tak to se musí odehrát dříve, než se stane to, o čem jsme četli ve Zjevení 16. kapitole. 16 and verse? Verse 17. A ve verši 17, kde je napsáno, sedmý anděl vylil svou nádobu do ovzduší, z chrámu od trůnu zazněl mocný hlas, stalo se, rozpoutali se blesky, řmění, burácení, hrozné zemětřesení, jaké nebylo od počátku. Mm-hmm. When Jesus says it's finished, it's done, that's finished, no more grace, no more time. Takže když Pán Ježíš řekne, je dokonáno, stalo se, to znamená, že už není více času, už více nebude milosti. To je uzavření doby milosti a v té době se rozpoutá velké zemětřesení a velké katastrofy na tomto světě a pro nás my musíme být připraveni, než dojde k tomuto poslednímu uzavření doby milosti. So, these are serious times, my sister. Aha. Takže žijeme ve velmi vážné době, kdy nám zbývají poslední kapky Božího milosrdenství i této zemi, tomuto světu. Amen. May we use it wisely. We need the discernment. Takže potřebujeme to rozpoznání a opravdu moudrost, abychom správně pochopili závažnost této doby a dělali ty správné priority. OK, nějaké další otázky? Něco, co by vás zajímalo? O hlíně? Nebo o Danielově vidění? Přátelé, vy na internetu nemáte nějaké dotazy na Steva? Něco, co by vás zajímalo z proroctví? To byla pořádná exkurze, že? Přes zjevení a Daniela. Velmi aktuální. Takže doufám, že jste si poznamenali ty verše. Because very often they explain that Daniel, the symbol of the clay and iron, that it's like the very strong nations and the very weak nations. But the true meaning of those two, can you just say how you understand it? Yes, that means the iron, of course, the iron means everything that has to do with Rome, you know, because the legs were iron, that gave the understanding of the Roman Empire, right? Takže velice často se vysvětluje, že to železo a hlína to byl silný státy a slabý státy, ale on říká, že správný výklad je, že železo je všechno to, co se týká Říma, protože ty nohy byly ze železa. So, when the Roman Empire finished and became the pontifical or the Catholic Roman Empire, you know, the yeah. Church, the Catholic Church, the pagan, now. The pagan Rome, yeah, the papal Rome, aha. Takže když se, the papal Rome. Aha, když se vlastně změnil ten pohanský Řím na ten Řím papežský, is when the true church was changed into an apostate church. And also mixed with the Roman characteristics. Takže tehdy právě dochází k tomu, že se také mění i ta boží církev, kdy vlastně už není tou původní a čistou boží církví a odpadá a dokonce je naplněna i těmi charakteristiky té římské říše. The papal Rome, all what papal Rome is the fusion, the connection of the Roman Empire up to now, today, Roman Empire,
and with the government, philosophy, education, science, everything Romanish, along with apostate church. Takže vlastně my můžeme říci, že všechno, o čem je charakteristika té doby konce, to je zajímavé propojení všeho toho, co se týká římského náboženství, římské politiky a spolu s odpadlou církví, s tou zkaženou hlínou. And that's how in a certain application, not a complete affirmation, but just as an application, we could say, when this stone hits the image, we can understand there is the three angels' message hitting against this fusion of Roman mentality and apostate church, post-theodicy church. A tak můžeme vidět, že to, že ten kámen se blíží k těm nohám a udeří do těch nohou, vidíme také i v tom trojandělském poselství, které míří proti tady této ideologie odpadlé církve, zkaženého vlastně náboženství římského, které tak infiltruje církev. So, you know, we can say this, you know, in a spiritual manner, the rock gives us the true message. He came to the world and gave us the three angels' message. So whoever wants to go back to the pure church can now be transformed to a pure church into the potter's hands as a potter's clay. Takže v symbolickém významu můžeme připodobně ten kámen tím posledním božím záchranným poselstvím, trojandělským poselstvím, které znovu zjevuje celou tu pravdu té původní prvokřesťanské církve, tak aby každý uprostřed tohoto velkého odpadnutí, zkažené hlíny, zkaženého náboženství i politického systému, aby mohl se vrátit zpátky k zdroji čisté pravdy, vrátit se zpátky do toho stavu té hlíny, která je formovatelná rukama toho nejlepšího hrnčíře. The Bible says Babylon is fallen, is fallen. Get out, my people. So we have to get out of all that connection, of that fusion. Roman education, Roman mentality, Roman food, Roman government, Roman lifestyle mixed with pagan and with apostate Christianity that says, oh, I believe in Jesus, it's okay, I do whatever, but I believe and I am happy. All this, God says, get out of that, and it's destroyed. Bible říká, že my máme z toho Babylona odejít, protože on odpadl. Veškerá ta fúze toho babylonského náboženství, které a vůbec té mentality římské, která zahrnuje všechno, od vzdělávání přes římský způsob jídla světský, že zdravotnického systému, politického systému, to všechno smíchané teď s tím falešným učením té odpadlé církve, to je systém, který Bible nazývá totálním odpadnutím, který je plný démonů a božímu lidu říká, je na čase, aby si vyšel, aby se z toho úplně oddělil do posvátnou čistou boží pravdu, doby konce. Yes, so I think that is something we can, you know, keep on developing. Mm-hmm. A to je něco, co potřebujeme každý den prožívat a přemýšlet o tom, jak by to dělal Kristus na našem místě. Amen. Yeah. Amen. Thank you so much. Okay. Někdo jiný? Anyone else? Andrea, do you have any question? I don't have a question, but I have a commentary. Okay. Go ahead. What happened in the war and how the devil mixed the truth with his things, and after that. Come Martin Luther. Just a Martin moment. Luther. I need to translate. So short sentences. Yeah. Thank you. Takže já mám takový komentář. Co se stalo ve světě, když vlastně tady ty bludy převládly v církvi? Přichází Martin Luther a odhaluje čistou pravdu. And then we could understand
that salvation was because of the grace of God. A tehdy lidé mohli najednou porozumět, že spasení to je díky Boží milosti. And then again, it makes the true with the things of the devil. A opět potom dochází k tomu, že najednou se na tu pravdu té reformace zapomíná a opět dochází k infiltraci lži do Boží církve. And now that the Vatican is again taking power. A nyní, když vidíme, že Vatikán se opět dostává k moci, we see how fast the Pope is moving. Vidíme, jak papež velmi rychle postupuje vpřed. I was reading some weeks ago when this conflict between Ukraine and Russia began. Před několika týdny jsem četla, když zrovna začínal ten konflikt mezi Ruskem a Ukrajinou. In December, the Pope wanted to meet the Patriarch Kirill from the Church of Russia, from the Orthodox Church. A v prosinci se papež chtěl setkat s patriarchem Kirillem, hlavou ortodoxní církve v Rusku. In Abu Dhabi, this year, they are finishing the House of the Religions. A v Abu Dhabi tento rok mají dokončit stavbu domu náboženství. They call it this because they are mixing Christians, Muslims and Jewish people. A oni to takhle nazvali dům náboženství, protože tam chtějí spojit muslimy, křesťany a židy. This is also happening here in Germany, in Berlin. A to podobné se takhle děje tady v Berlíně. So we are just watching how fast the things are coming. A my můžeme jenom sledovat, jak ta globalizace a sjednocení do jednotného světového náboženství a velmi rychle postupuje. Thank you. Yeah. That's clear a sign that Jesus is coming very soon and yeah, we need to ask him for the grace to prepare us. Takže to je jasné znamení, že ty poslední události jdou velmi rychle a my potřebujeme prosit jako Daniel o tu milost, aby nás připravil. Máte ještě někdo z vás otázku? Komentář. A někdo z vás na internetu? Jsme moc rádi, že jste tady byli dneska s námi a budeme se těšit, bude tady chtít zítra, budeme mít zpívání písní právě o posledních událostech a ve středu budeme mít druhý díl semináře o výživě se Stevem, který bude hovořit o bílkovinách, o proteinech a jak kolik je dostatek a kolik je přebytek a o všech těch dietách, které jsou často nesmyslné. Takže můžete pozvat své přátelé opět na tomto meetu, opět ve stejný čas, 18 hodin. Připravte si dotazy, můžete mi je poslat předem na e-mail. Naše stránky jsou zdraviarodina.cz a budeme se těšit, že se setkáme na dalších programech. Thank you, Steve, for your time, for that wonderful, deep view into Daniel II and into our world. So may God bless you. Greetings to your family, and looking forward to meeting you on Wednesday. Thank you very much. Same here, and please forgive any shortcoming. But very happy to be here with you, and big hugs, warm hugs from Ecuador to everyone there in Germany, Czech Republic, in Slovakia, everywhere. Thank you so much. Also to you. Greetings to your family and thank you and see you soon. God bless you. See you soon. Bye bye. Bye bye. Tak jo, přátelé, budete se chtít ještě na něčem domlouvat nebo máte ještě nějakou poznámečku?